O tom, že v Šardicích chystají krojované hody, do dálky všechny informovala Máje, která se nad obcí dmula do výšky necelých 30 metrů. Tu místní ručně staví v pátek, aby u ní mohli celý hodovní víkend oslavovat folklorní tradice, na které jsou právem hrdí. Krojované hody v Šardicích oslavují na přelomu září a října v období vinobraní a dozrávání burčáku. Právě tehdy totiž připadá svátek svatému archandělu Michaelu Gabrieli, kterému je zasvěcen zdejší kostel. Největšího folklorního svátku se účastní celá obec. Letos se o přípravu hodů starali dva stárkovské páry a všichni se shodují, že folklor je pro ně srdcová záležitost. Je to taková asi tradice v rodině, která je velice silná, mě to baví, líbí se mě to a mám to rád. Souhlasím, byla všechna řečena. Mně se to líbilo od malička, vlastně naše babička je tak folklorně založená rodina, tak to tak na mě padlo taky. U mě taky, vlastně mamka je taky folklorně jako založená, tak na mě taky to padlo, no. Nejdůležitějším dnem je hodová neděle a ta začíná slavnostní mší svatou. Poté se místní schází pod Máji, odkud vychází průvod. Právě ten je totiž důkazem, že hody v Šardicích slaví opravdu celá obec. Původně ho totiž tvořila pouze chasa, ale postupně se k ním přidávali jak mladí šohajové a šohajky, tak ti dříve narození a dnes se jedná o záležitost pro všechny generace. Průvod jde nejdříve pro stárků a poté následuje zastavení pro stárky. U těch se zpívají obřadní písničky a tančí se převážně vrtěná. Abych se s klobůčkem potěšila. Co říkáte na stárkování, jak se vám tato zkušenost zatím pozdává? Je to hodně starostí, hodně nervozity, ale pak to všechno opadne a užíváme si to. Já jsem třeba říkala, že bych si to dala znova. Když už jsem odspívala, tak už mi bylo dobře, tak jsem bych si to dala znova, no. To zpívání je na tom to nejtěžší? Ano. Vylézt před těma všema lidma, no, a zaspívat tam solo. A jak se liší kroje stárek od normálních svátečních krojů ostatních děvčat? Tak holky, třeba máme tady zhruba věnečky a ostatní mají turecké šátky a kluci mají na hlavě ozdobené klobouky. Je důležitý hlavně juchat a potom to ostatní, no, hlavně juchat, protože jsou hody a je veselo. Máme tam takové tradice, co se tam zpívá každý rok u stárek a u stárků, tak to se musí splnit a jak říkám, je potřeba juchat. Od stárek průvod pokračuje ke staré škole, kde zábava pokračuje. O půl druhé je stras pod Máju, průvod vychází od dvoch, první se jde vždycky ke stárkům a pak se jde k holkám a potom se jde sem, kde probíhá nějaký solo stárků a vítání přes polník.